to, co vidím jako úplný základ toho, co se v Rusku stalo, až po tu současnou válku, tak vidím v korupci prostě, ne v tom, že by někdo inklinoval k čemukoliv, ale jako korupce je pro mě jako ta jednoduchá dynamika, kterou si snadno můžete srovnat i s Českem, kdy jste u moci, jdou přes vás velký prostředky, neudržíte se, vy anebo někdo z vašeho okolí něco ukradne a v tu chvilku jste v háji, jako že jste podal ruku ďáblu, protože v tu chvilku se bojíte, že když odejdete od té moci, tak vás někdo může soudit a někdo vás může posadit do vězení. A to je úplný základ podle mě jako všech válek a všech tady takových průšvihů mnohem víc, než to, jestli jako někdo má nějakou jako agresivní mentalitu nebo tak. Je to vyloženě o tom, že se bojíte toho, že jenom co opustíte tu moc, tak vás někdo bude soudit a ten, kdo přijde po vás, tak vás posadí. To je jako docela tradiční a o tom by mohl pan Romancov teda mluvit určitě víc jako akademik, jako tady to jako dilema toho předání moci, že to je vždycky největší zkouška v jakékoliv transformující se zemi z nedemokracie k demokracii, že jestli zvládne první volby, jestli jako je natolik vyspělá politicky, aby zvládla jako předat tu moc někomu dalšímu a ten někomu dalšímu. Proto třeba jako Ukrajina je, ať si o její skorumpovanosti a tak myslíme, co chceme, tak jako to, že se tam tohle dokáže dělat, tak je jako úplně zásadní rozdíl třeba proti tomu Rusku. A pak vlastně ta dynamika většinou jde tak, že neodejdete od moci poprvé, pak vaše okolí krade ještě víc, pak už vy byste třeba i chtěl, ale to okolí už vás ani nenechá, protože už nakradlo tolik, že je to naprosto zásadně nebezpečný pro hrozně moc dalších lidí, že byste odešli. Ale pak už se třeba omrzíte společnosti a ta by vás chtěla odstranit od moci, ale vy to nemůžete dopustit vaše okolí, takže začnete manipulovat volby. Takže začnete hledat jako důvody vnějšího nepřítele, před kterým vy jste ten, kdo tu zemi dokáže obránit. A podle mě jako ta trajektorie je naprosto jasná a vede k tomu dost často, zvlášť když jste jako vůdce velké země, jako je třeba Rusko. Takže si myslím, že to není nutně ani o nějakém jako vyžadování pevné ruky a tak, ale že a proto my bychom měli dávat, proto je průšvih to, co se děje na Slovensku, protože Robert Fico má přesně v tom samém dilematu, Orbán je v tom samém dilematu, jestli nám se sem dostane k moci jako Andrej Babiš, tak to není asi tak ostrý třeba jak u toho Fica, ale jako tady to už jsme viděli, že tam tady to dilema měl taky a ti lidi pak začnou dělat dost nepředvídatelné věci a je úplně jedno, jestli vám člověk řekne, ale on si to určitě nemyslí. Co si ten člověk myslí, tak je jako za mě většinou úplně šumák, protože jsou to lidi, kteří spíš jako už hledají tu cestu, ať se od té moci nedostanou, ať jsou chráněni tím pádem a v tu chvilku to začíná být dost nebezpečný pro všechny obyvatele konkrétní země.